Krásný den, vážení diváci. Vítám vás v novém roce 2015. I dnešní vysílání budeme věnovat důležitým událostem Sklinkovic druhé poloviny roku 2014. Archeologické vykopávky odhalily ostatky mladého 22-letého pilota Staška. Zástupci Třeboně, Poděbrad nebo Karviné se zúčastnili semináře Sdružení lázeňských míst, který se v Klinkovicích konal poprvé. Ke zpomalení dopravy a k zvýšení bezpečnosti chodců ve městě přispěly dva zpomalovací semafory. Význam a důležitost třídění odpadu představila ekologická akce s názvem Vzduchobraní, která se konala v prostředí sanatorií Klinkovice. 15. září byla slavnostně předána nově zrekonstruovaná základní škola. Pozvaní hosté si mohli prostory školy prohlédnout v rámci Dne otevřených dveří. Opět po 4 letech jsme volili své zástupce do zastupitelstev měst a obcí. A také se půjdeme podívat na svatomartinské hody. Přeji vám ničím nerušenou podívanou. 27. dubna roku 1945. To je osudové datum sestřelení stíhacího letounu, v jehož troskách zahynul gardový poručík Vasilij Alexejevič Staško. Setkání vojenských historiků u místa nálezu trosek má objasnit poslední okamžiky jeho života. Kromě části motoru stíhačky se našla třeba i jedna z palubních zbraní, 12 mm kanón. Pak tam jsou osobní věci, padákové přesky, našla se i taška s mapou. Podařilo se nám vytipovat dvě možnosti, dva stroje, které tady měly dopadnout v blízkém okolí. A nakonec se podařilo dokonce identifikovat i jméno pilota, který 27. dubna byl členem doprovodu 8 lavoček. Kolem 00:30 našeho času došlo ke vzdušnému souboji s Messerschmitt 109, při kterém byl gardový poručík Staško viděný naposledy. Odloučil se od skupiny a více již spatřený nebyl. Tomuto nalezišti je přikládán značný význam. Na místě nehody byly odhaleny nejen trosky letecké konstrukce, ale rovněž ostatky poručíka. Nalezly se i ostatky poručíka Staška, část lebky, co jsme jako identifikovali, všechno bude odborně vlastně zdokumentováno, takže uvidíme, co ještě se podaří zjistit. Právě nalezené fragmenty budou převezeny do muzea v Suchdolu nad Odrou, kde proběhne jejich očištění a zakonzervování a převážná většina bude umístěna do stálé expozice muzea. Ostatky poručíka budou slavnostně pohřbeny v roce 2015 během odhalení památníku v Klinkovicích. Výměna zkušeností, pozitivní inspirace z lázeňských míst. To bylo téma semináře Sdružení lázeňských míst České republiky, které se konalo v sanatoriích. Letos se vlastně koná první seminář v této České republice, je to 6. seminář vlastně během těchto 3 let a zároveň je to asi seminář, který je nejdůležitější, protože je poslední v tomto volebním období, proto jsme se sešli kompletně celá rada, aby jsme připravili pro členy sdružení a samozřejmě i pro veřejnost pozitivní inspiraci, která se vlastně konala za volební období 2010-2014. Starostové, primátoři měst i ředitelé lázní představili prezentaci svého města i lázní. Přítomné seznámili s nejzajímavějšími úspěšnými investicemi i dalšími novinkami, které se jim osvědčily v praxi. Unikátní přírodní léčivé zdroje jsou něco, na čem je možné tu propagaci postavit, ať už v zahraničí nebo i pro domácího klienta, a tomu se právě věnujeme. Uspořádání semináře v daném lázeňském městě či obci je prestižní záležitost. Klinkovice zástupce Sdružení lázeňských míst České republiky hostilo poprvé. Je to otázka prestiže, marketingu, zviditelnění se a tím pádem zrovna my jsme soutěžili s lázněmi Bohdaneč. O to, kde se to uspořádá, nakonec mi přece jenom podařilo přesvědčit členy, že u nás se tento seminář ještě nikdy nekonal a také všichni byli zvědaví na naše ty nejnovější metody, úspěšné metody, které tady provozují sanatoria. U
upozornit lázeňské partnery na atraktivitu a jedinečnost města. To je jeden ze záměrů propagace Klinkovic jako známého lázeňského místa. Aby členy Sdružení lázeňských míst přesvědčili o atraktivitě Klinkovic, byla uspořádána netradiční prohlídka města. Jsem okouzlená městem Klinkovice, vůbec jsem nečekala, že tady uvidím tolik zajímavých věcí, tolik krásných pamětihodností. Je to opravdu velice hezké město. Klinkovice jsou velice krásné město. Jsem velice dost překvapená, protože jsem z jižní Čech, takže tímto směrem jsem nikdy nebyla. Těch lázní v Čechách, na Moravě a ve Slezsku je hodně. To sdružení, já myslím, že je důležité proto, jednak aby o sobě ti lidé věděli, protože lázeňství to není jenom oddělené město, oddělené lázně, ale vlastně to je svým způsobem český fenomén. Dalším cílem sdružení je představovat a spolupracovat při prezentaci českých lázeňských míst jako unikátních cílů pro návštěvníky a turisty. No tak samozřejmě Klinkovice mají tu smůlu, že jsou nejmladší lázně v Čechách, takže schází jim nějaká tradice lázeňství, ale mají tradici města samotného a to tady dýchá z každého města, je tady vidět, že to bylo kdysi bohaté, významné město v daném regionu a na to se dá určitě navázat. Kombinovaný semafor v hodnotě 600 tisíc korun byl hrazen z dotačního titulu a město Klinkovice se na jeho výstavbě podílelo částkou 90 tisíc korun. V uplynulých dnech proběhla kolaudace stavební části a po připojení elektřiny bude semafor na 2 měsíce uveden do zkušebního provozu. Ten zkušební provoz samozřejmě nebude omezovat ty chodce, kteří se budou mačkat to tlačítko a budou ten semafor dožínat na červenou a zelenou. Ten zkušební provoz bude řešit ten radar, který bude tu s červenou dožínat automaticky. Musí se naladit tak, ať bere ve správném směru auta ze správnou rychlostí. Potom už by nic nemělo bránit tomu, aby byl semafor plně funkční a využíván v každodenním provozu. A naprosto stejný přechod se stejným semaforem by mohl být do konce roku také mezi ulicí Havlíčkova a Parkem. V Klinkovicích bude zanedlouho v provozu už druhý poptávkový semafor. Umístěný je na ulici ČS Armády u Parku. Ulice ČS Armády je velmi frekventovaná a prochází centrem Klinkovic. Semafory pod kinem a u parku by měly zajistit bezpečnější přechod občanů přes tuto hlavní komunikaci. Nyní je stav takový, že jsme konečně tady instalovali elektroměr a čekáme teď na schůzku s dotčenými orgány, se stavebním úřadem, s dopravní policií a s dalšími zainteresovanými, včetně té prováděcí firmy, která vlastně tady uvede do zkušebního provozu celý tento semafor. Semafor bude stát přibližně 1 milion 100 tisíc korun. To byla vysoutěžená cena. Tato cena je včetně našeho podílu, který je 15%. Klinkovický jarmark se po několika letech opět konal na náměstí. Pro návštěvníky byl připraven pestrý program obohacený o stánky s výborným pitím, jídlem a nejrůznějšími rukodělnými výrobky. Jarmarku se rovněž účastnili zástupci partnerských měst města Klinkovice, a to ze slovenské Ilavy a polského Mikolova. Klinkovice jsou napravdu ładne. Bardzo ładne i to pięknie z roku na rok. Chcem povedať svoje pocity úprimne zo srdca, že vždy, pokiaľ je to len trošku možné, veľmi rád chodím do Klinkovíc a už som tu bol teda niekoľkokrát, či už na jarmoku, na radnici pri rôznych príležitostiach. Všem návštevníkům jarmark nabídl hudební vystoupení nebo kouzelnickou a magickou show. Organizátoři akce mysleli i na děti. Pro ně bylo připraveno klaunské představení plné vtipů a legrace. Slavnostním přestřižením pásky byla ukončena 3měsíční rekonstrukce základní školy. Rekonstrukční práce začaly 15. června a byly dokončeny 15. září 2014. Škola je důležitou součástí společenského a kulturního života města Klinkovic. Přestože školu tvoří hlavně žáci, pedagogové a správní zaměstnanci, tak je úžasné, že jsme se konečně dočkali i úžasného zevnějšku budovy a těšíme se, že budeme mít v zimě i v létě vhodné klima ve třídách, že bude příjemné prostředí ve škole, nebudeme muset řešit havarijní okna a nákladné investice do opravy kotelny.
Slavnostního předání zrekonstruované školy se zúčastnili i pozvaní hosté, mezi nimiž nechyběli bývalí ředitelé Anna Kudelová a Jiří Svoboda. Já jsem úplně nadšený, protože jsem tady prožil 15 roků v této škole jako učitel a ředitel školy a snažili jsme se tu školu udržovat pěkně. Ale ono to záleželo na financích a tehdy to opravdu nešlo. A jim se to teď podařilo. Vzduchobraní ukázalo, že informace o třídění odpadu mohou být předány zábavnou formou. Občanské sdružení Čisté Klimkovice nachystalo program nejen pro malé ekology, ale také informační stánky a hudební program pro dospělé. Předchozí ročníky byly zcela zaměřené na vzduch, na čistý klinkovický vzduch, ale ten vzduch netvoří jenom ty komínky, ale tvoří ho různé věci a Klimkovice trošku zaostávají v třídění odpadu. Přesto všechno, že já mám pocit, že třídí úplně všichni a všechno, tak jsme skoro nejhorší v celém severomoravském kraji. Takže máme ještě co dohánět, takže budeme se snažit, aby ty naše plastové flašky nekončily v těch kotlích, ale aby končily v těch popelnicích, protože málo kdo si uvědomuje, čím více plastu v Klimkovicích natřídíme, tím méně budeme platit za odpad. O hudební část akce se postaral ostravský Bum Bum Band v čele s Jakubem Kupčíkem, který tradiční rytmickou hudbou Afriky a Latinské Ameriky rozhýbal všechny návštěvníky. Klimkovických občanů přišlo dát svůj hlas i důvěru svým 17 budoucím zastupitelům. Jako takové hlavní poselství letošních komunálních voleb vidím to, že přišlo o 7% méně občanů. Když si vezmete, že v roce 2010 jich přišla polovina a nyní je míň jak 45%, je to přece jenom určitý signál, jaký zájem mají lidé o komunální politiku. Přesto všechno chci poděkovat všem občanům, především těm, kteří přišli vyjádřit svůj názor do voleb, ale i těm, co nepřišli, protože tím dávají nám určitou zpětnou vazbu, kterou je třeba reflektovat. Na dvoři složil všechny své krámy a počal házet. Podzimní hody patří mezi velmi oblíbené svátky. Letošní program byl opět bohatý. Všichni, kdo přišli, se dobře bavili. Návštěvníci si pochutnali na svatomartinské huse a ocenili velký výběr vín i jejich kvalitu. Svatý Martin na bílém koni přijel se svou družinou do Klimkovic a požehnal svatomartinským i mladým vínům. Nyní jsem zde, abych vám požehnal, abych požehnal mladému svatomartinskému vínu, kterého dnes můžete vypít, co hrdlo ráčí. Svatý Martin dostal klíč od města a byl pozván k hodovnímu stolu. Letošní svatomartinské hody si i tentokrát nenechalo ujít mnoho návštěvníků. Nabídka vín na klimkovických hodech byla velká, i přesto, že letošní počasí zrání vína nepřálo. Všech vín bude asi jenom polovina, ta úroda je zhruba na polovině té běžné průměrné sklizně. Svatomartinský vín uvádějí, že je asi 1 900 000 láhví, což je o nějakých 5 až 10% méně než v loňském roce. A to je od nás ze studia vše. Děkuji vám za pozornost a budu se těšit u dalšího vysílání na viděnou.